Přátelé, dobrý den. Hledáte rodinný dům do 10 milionů 20 minut od Olomouce? Právě dnes pro vás je nechystáme v obci Virovaný. Je to o dispozici 4 kk s tepelným čerpadlem, bazénem a obrovskou zahradou. Pojďme se na něj společně podívat. Prostorná terasa je ideální pro grilování s rodinou a přáteli. Bazén s rozestavěným domkem má veškeré sítě pro instalaci sauny nebo sprchy. Tento dům je perfektní volbou pro ty, kteří hledají moderní a energeticky úsporné bydlení. Zaujal vás? Neváhejte mi zavolat a já vás vezmu na prohlídku. Mějte se fajn.